O včelách a medu. Mateří kašička. Vařila myšička kašičku na zeleném rendlíčku. A co takhle vařila včelička kašičku? Že včely kaši nevaří? Tak to byste se pěkně spletli. Mateří kašičku tvoří mladé včely, kojičky. O nich už jsme si vyprávěli na začátku našeho seriálu. Tou pak krmí první 3 dny plod dělnic a trubců. Oproti tomu včelí matka je touto kašičkou krmena celý život. To díky ní se vlastně z obyčejné larvy může stát královnou. Mateří kašička obsahuje kromě vody mnoho různých látek. Cukrů, tuků, bílkovin, minerálních látek, vitamínů a jiných. Pro řadu lidí působí příznivě zdravotně i preventivně, ale nedoporučuje se využití pro děti a těhotné ženy. Má příznivé účinky na pleť a odstranění vrásek, proto je hojně využívána také v kosmetických přípravcích. Zdravotně pomáhá u takových onemocnění, jako jsou roztroušená skleróza, nemoci jater, nervová onemocnění či vyčerpání. Mateří kašička se přidává i do medu, takže až někdy nebudete vědět, jaký dárek koupit pro vaše maminky nebo tatínky, lepší než čokoládové bonbony je určitě takový med. Prostě další včelí produkt, který lidem může v mnoha ohledech pomoct. Příště se koukneme na včelí vosk, tak zatím ahoj!